této bláznivé době při mě stůj. V této bláznivé době při mě stůj. V této bláznivé době při mě stůj. Mám velkou radost, že výstavu se nám podařilo udělat přímo v rodišti Hadivadla v Prostějově. Pro velký úspěch se bude prodlužovat až do 23. června a vlastně i 18. června budeme tady mít takový paměťový den. Ta výstava slouží k jednomu velkému setkání a budeme moc rádi, když sem přijedete i vy se potkat s minulostí Hadivadla, s přemýšlením nad tím, co je Hadivadlo. V této bláznivé době při mě stůj. V této bláznivé době při mě stůj. V této bláznivé době při mě